Dančo, můžeš. Super. Tak, 14 dnů nám uteklo jako voda a my už se tady potkáváme v tomto předmětu, vlastně v tomto semestru po třetí. A tentokrát se potkáváme s jedním z našich velmi úspěšných a šikovných absolventů a tím je pan magistr Honza Jurák, kterého tady vítám a moc ho zdravím. Honza už s námi vlastně v tomto předmětu byl loni a jeho přednáška tehdy zastupoval společnost Notino nebo HR, vlastně ve společnosti Notino, tak měla velmi pozitivní ohlas u studentek a u studentů a tak jsem velice ráda, že Honza přijal pozvání i na podruhé a znovu se s námi podělí o své zkušenosti s HR, i když teď vlastně z jiné společnosti. Předpokládám. Ano, všechno to sedí, moc krát díky za pozvání, jsem rád, že jsem tady, všechny ještě jednou zdravím a těším se na to. Super, tak já možná jenom na úvod, já nebudu Honzo dlouho zdržovat, ale jenom na úvod tedy zase stručné seznámení s Honzou nebo takové stručné představení. Jak už tady zaznělo, tak Honza je absolventem toho našeho studijního programu Veřejná a sociální politika a lidské zdroje se zaměřením právě na personální management a v reálném HR světě se pohybuje už od začátku svého magisterského studia. Také už to tady zaznělo, že ještě loni působil v Notinu, kde prošel mnoha pozicemi, a to od sourcera přes HR business partnera až po lída celého náboru. Po odchodu z Notina a krátkém působení v Rouvi, kde vedl nábor pracovníků, působí nyní ve společnosti Proficio. Doufám, že jsem to Honzo dobře přečetla. Jasně, úplně v pohodě. Ten název. A to na pozici people manažera, tedy vede menší HR tým a zastřešuje kompletně celou HR agendu v rámci této společnosti. Tak a o vlastně zkušenostech v oblasti HR a tuším, že o tématu employer brandingu se s vámi Honza dneska podělí. Honzo, slovo je vaše. Je to moje, super. Moc krát díky za tady ten úvod. Já asi rovnou teda skočím na to naše dnešní téma. Samozřejmě říkám taky předem, kdybyste měli jakýkoliv otázky, tak úplně v pohodě, když mě prostě přerušíte, když mě do toho jako skočíte a já to mám vlastně i radši, ať na sebe reagujeme rovnou a případně nám nic nezapadne. No a teda já jenom začnu se sdílením své obrazovky a jdeme na to. Tak, věřím, že sdílím. Ano, Honzo, je to vidět. Super, tak jen to takhle zapnu. A když budu překlikávat, tak to funguje. Perfektně. Funguje. Tak jo, dnešní téma je teda EVP. Já jsem to pojmenoval základ pro budování employer brandu. A já jsem si teda v rámci prvního slajdu připravil v rychlosti něco o mně, ale vlastně Markéta to už všechno zhrnula. Tak já nevím, jestli to mám, asi není potřeba to opakovat, jenom teda byl jsem v Notínu na spoustě pozic, tady jsem zkusil z každé té oblasti to HR něco. Hodně jsem strávil v rámci náboru, když jsem byl sourcer, recruiter, pak jsem vlastně ten nábor nějakých 12 lidí, v tu chvíli to bylo i vedl pro celý Notino, ale byl jsem taky business partner, což je vlastně pozice, která má na starost prakticky všechny oblasti, to je takový malý vlastně manažer pro ty oddělení, já jsem měl nějakých 250 lidí na starost a z toho důvodu jsem se jako zkoušel i další oblasti, jako jsou právě, já nevím, learning and development, věci kolem jakoby podmínek, budgetů a nastavování tady těchhle z těch záležitostí. Takže jsem tam zkusil fakt od každého něco. Potom jsem naznal, že po nějakých 6,5 letech už je potřeba udělat změnu, že člověk už trošku je moc pohodlný, což si myslím, že v mém věku není dobře. A tak jsem šel do Rouvy, výst vlastně nábor, což bylo fajn, ale trochu jsem čekal možná jináčí prostředí, trochu rychlejší a tak jsem udělal změnu hned vlastně v rámci zkušební doby a teď jsem v Proficiu, kdy mám na starosti ten náš HR tým a vlastně vedu to HR jako celek. Jinak budu rád, když se mě případně najdete a přidáte na linkáči a jsme propojení a rovnou taky nabízím možnost, že kdyby vás cokoliv zajímalo z jakýhokoliv tématu, nebo jste chtěli třeba v něčem jako poradit, konzultovat, tak jsem k dispozici a dejte vědět, je to maličkost. No a k tomu dnešnímu tématu, EVP, já se rovnou zeptám, a vlastně sám jsem to jako student moc neměl rád, takže jako nebudu příliš nějak jako vyvolávat nebo nějak extra jako se snažit o to, abyste mě odpovídali, ale jen možná pro zajímavost, kdo vlastně tady ten pojem zná a případně kdo se s tím setkal, no případně už si zkoušel něco takového tvořit, ať možná i já mám nějakou zpětnou vazbu a vím, jak vlastně detailně nebo jak moc do hloubky mám udělat takový ten základní úvod.
Případně dejte vědět, jinak já na to rovnou najedu. OK, úplně v pohodě, tím pádem to vezmeme hodně ze startu. Takže EVP, můžete se setkat, to je taková věc, která je pro mě trošku zvláštní, jak se spojení vlastně employee nebo employer value proposition, oboje z mé zkušenosti označuje to stejný, jo, není to o tom, že jsou to nějaký dva různý koncepty a vlastně oboje dvoje dává smysl, protože je to o nějaké definici unikátní hodnoty, která má buď ta firma, ale ta firma je samozřejmě tu unikátní hodnotu potom předává svým zaměstnancům nebo těm potenciálním kandidátům. Takže oboje je za mě v pohodě a funkční. No a jinými slovy je to vlastně nějaký jedinečný soubor atributů a výhod, ještě jednu věc, já se vás musím tady stáhnout z obrazovky, protože já jsem tam neměl ten výřez úplně celý. Je to nějaký jedinečný soubor atributů a výhod, které vlastně motivují ty stávající zaměstnance, kteří v té firmě jsou, aby v ní zůstali a zároveň láká kandidáty, aby se stali součástí té firmy. Důležitá věc v tomhle bodě, EVP není pouze o tom, o směru ven z té firmy, ale je to i o směru dovnitř. Přesto, a já to tak vnímám taky, a dneska to budu trochu víc akcentovat, trošku víc je to o tom směru ven, ale na ten směr dovnitř by se nemělo zapomínat a proto jsem to chtěl zmínit. No a stěžejním úkolem té EVP je vlastně pojmenovat, jaká ta firma vlastně je, co konkrétně těm svým lidem nabízí. Tím pádem, když to jako zhrnu a možná trochu míň vzletně, je to vlastně jakoby popis toho, jaká firma je, co v sobě má, jak to tam funguje, jaký nabízí podmínky, možnosti nějakého růstu, benefity a tak dále a tak dále. A je to vlastně zhrnutý všechno dohromady a udělaný z toho nějaký vycizelovaný prostě soupis i s nějakýma pilířama, který to potom podporují a rozvádí. A o tom se budeme bavit dál. No a podle mě, nebo jako nejen podle mě samozřejmě, v rámci odborné komunity je to prostě nezbytný základ pro budování nějakého reálného employer brandu, tím pádem značky zaměstnavatele. Ten employer brand by se určitě dal budovat i bez té EVP, ale není to prostě profesionální přístup a vždycky to potom bude trošku punk, protože vy vlastně nebudete vědět, s čím pracujete a co máte do toho brandu propisovat. Když dám jakoby příklad, pokud máte malou firmu a je tam jeden člověk, který má třeba ten brand na starosti, tak ono to funguje, protože on tu firmu nějakým způsobem vnímá, ať už dobře nebo špatně, to je potom otázka. Ale pokud má víc kolegů, kteří mají na starost tu kolegyně nábor, tu kolegyně sociální sítě, tu chodí další kolegyně na nějaký eventy, veletrhy, tak každá už to vnímá trošku jinak a potom je to prostě rozstřel, není to sjednocený, není to funkční a není to prostě ten správný přístup. A potom, když se ještě vezmete, třeba spolupracujete s agenturama, ať už třeba náborovejma, nebo i třeba nějakýma marketingovejma, kteří vám třeba se starají o sociální sítě, tak vy je vlastně musíte nabrýfovat a říct jim, jaký jste, co vlastně mají prodávat. A pokud to nemáte sepsaný úplně jasně a jako dokonale definovaný, tak vlastně toho nebudete nikdy úplně schopni. Pojďme dál. Teď se mě to seklo. Už dobrý. Tak. Když vlastně se ještě budeme bavit o té definici té EVP, tak já to zkusím trochu připodobnit vlastně ke klasickému marketingu a k budování brandu nebo nějaké značky v rámci toho jako biznisového pojetí. Ono to spolu extrémně souvisí, o tom se potom budeme jako bavit, ale vlastně stejně jako každá firma si buduje nějakou svou značku, a určitě se prostě shodneme, že je rozdíl mezi vnímáním, já nevím, trička od značky Vans a od Gucci, prostě ta značka je nějaká jiná, má svůj styl, nějak se definuje, nějak se profiluje. Tak podobně je to vlastně u toho EVP, je to značka, ale zaměstnavatele, ne ta biznisová, přestože to spolu úzce souvisí a vlastně měla by tam být nějaká zhoda, jinak to nebude úplně fungovat, o tom budu mluvit později. A pokud ta firma vlastně s tím brandem a s tím EVP, což je základ pro to, aby se ten brand mohl budovat kvalitně, nepracuje, tak vlastně nemá potom jakoby co nabídnout. Je taková nějaká, není možný nějak uchopit. Ten kandidát vlastně případně třeba neví, co vlastně má očekávat a ta firma potom vlastně musí bojovat cenou, stejně jako ta značka v tom biznisovém pojetí a přeplácet třeba lidi, jinak jsou její možnosti dost omezený. Takže taky jako připodobnění k té značce biznisové.
A teda ještě z nějakých dalších definic, ať to je úplně jasný, je to prostě nějaký DNA firmy, je to esence toho, jak ona funguje a jaký má přístup k lidem, k biznisu a tak dále, a tak dále. A to EVP se dá vlastně popsat ještě velmi dobře tímto způsobem. Je to vlastně nějaký příběh, poslání a vize firmy, hodnoty, nějaká biznisová orientace, biznisová strategie, obecně prostě business model a podmínky, která ta firma nabízí. Tohle všechno by se v tom EVP mělo nějakým způsobem propsat. A pak je vlastně, pardon, teď jsem přeskočil, tady se dá jenom nějaký konkrétní příklad, ať si to představíte. Toto je vlastně od společnosti Apple a Starbucks, nějaký jejich zhrnutí, to se takhle může dělat v nějakých, řekněme, 3-4 větách, kdy prostě říkají, jací jsme a co je nějaká ta jakoby vize a smysl, proč tady jsme. Ale samozřejmě tohle je málo a vždycky potom tohle je podpořeno nějakými konkrétními pilíři, kde se to vlastně rozvede ty myšlenky a to si potom ukážeme přesně. A chtěl jsem to už teď jakoby vložit, ať jenom máte představu o tom, že to není nějaký složitý dokument o 20 stranách, ale je to fakt soupis toho, jaký jste a vysvětlení, ale samozřejmě je zatím poměrně hodně práce, není to úplně tak snadný vytvořit a to si ukážeme potom taky za chvíli. Kromě toho, co jsem ukazoval před chvilkou, že v tom je nějaký příběh, vize, hodnoty a tak dál, tak se na to ještě může dívat celým tím druhým způsobem, který prakticky říká to stejný, jen to trošku jinak pojmenovává. V tom EVP by mělo zaznít něco o tom, jaký máte odměny, ať už finanční, nefinanční, jakoby benefity, jaká je u vás ta práce, jak je vlastně možný sladit tu práci s osobním životem, prostě work-life balance, dneska hodně akcentovaný téma, jestli ta práce je pestrá, jestli to je o tom, že jste v korporátu, kde vás nechají dělat hodně úzký vymezení té vaší agendy, anebo jste v nějakém startupu, kde vás je málo a každý vlastně dělá všechno a vy máte poměrně široký záběr a hodně toho zkusíte. Jestli budete v rámci práce cestovat a tak dále, a tak dále. Potom samozřejmě něco o firmě, jaký je nějaké postavení na trhu, jestli vyrábí nějaké věci, jak případně ty věci jakoby prodává, definuje, jaká je velikost, kultura, pověst a tak dál. Lidé, hodně důležitá věc, jaký jsou vlastně kolegové, jaký je, ale i třeba, abych tam zařadil, jaký je třeba nějaký jako leadership v té firmě, jestli vlastně u vás zvykem, já nevím, že ten manažer vás vede hodně napřímo, nebo jsou to takový, jako řekněme, samořídící týmy, taky často ve startupu to bývá, jestli máte jasnou strukturu, nebo třeba fungujete hodně maticově, záleží, ale tohle by tam taky mělo zaznít. A potom nějaké příležitosti, informace typu, co vlastně ta firma nabízí lidem do budoucna, ohledně nějakých jejich možností rozvoje v rámci jako kariéry a kariérních stezek, ohledně stability a vzdělávání. To je dneska hodně zásadní věc a určitě by tam mělo zaznít, tak vlastně ke vzdělávání ta firma přistupuje. Tak, a teď už jsme teda u tvorby EVP. Zkusím popsat nějak v základních bodech, jakým způsobem by se mohlo postupovat, pokud vlastně chcete EVP tvořit. A zároveň musím říct jednu důležitou věc. Já obecně si myslím, že HR v mnoha ohledech není úplně nějaká, jako řekněme, raketová věda. A je to hodně o tom držet nějaký základní principy, které už jsou vyzkoušený, které ty firmy mají implementovaný a zkoušet je prostě implementovat v tom vašem prostředí. Ale samozřejmě s tím, že pokud si to trošku přiohnete, ale ty základní principy dodržíte, tak je to úplně v pořádku. Tím pádem teď mě neberte, jako, nebo případně nechytejte za slovo, samozřejmě ten způsob té tvorby může být trošku jinačí, ale myslím si, že obecně nějaký ty základní pilíře budou vždycky jakoby stejný a taky to i si myslím v mnoha dalších oblastech HR. Třeba teď jsem tvořil, nebo měl projekt ohledně OKR a KPIček, což je třeba to téma OKR není úplně uchopený v rámci jakoby České republiky zatím tolik, jak třeba ve světě. A i když jsem to konzultoval s těma lidma, kteří to právě, řekněme, trošku mají už pod kůží, tak jsme se rozhodli na tom, že je to o tom držet nějaký základní pravidla a doporučení a potom je to víceméně na vás, jaký si to uděláte, tak takový to nakonec prostě máte. Takže jako nebrat to úplně dogmaticky, tady tyhle ty věci. Ale jak bych to teda dělal já? Můžeme říct, že to EVP je vlastně průsečík 3 pohledů. Zaměstnance, toho kandidáta, nebo kandidátů a konkurence. Když půjdeme krok po kroku, já bych třeba začal tím, že vlastně na úrovni managementu, případně boardu, toho úplně nejužšího managementu vlastně, nebo se vlastně můžu sejít jenom třeba já a majitel, founder,
A měli bychom si říct a ujasnit, proč ta firma vlastně existuje, jaký je její poslání tím pádem, si určit a vydefinovat. A pak čeho se ta firma dosáhnout. V tomto případě se bavíme o vizi. Dost často u těch firm tohle už je něco, co by mělo být a mělo existovat. Pokud ne, tak samozřejmě potřeba tohle si říct, vyladit a vydefinovat. To je vlastně poměrně solidní jako úkol sám o sobě. Potom byste si měli obdobným stylem říct, jaké jsou vlastně firemní hodnoty a nějaká biznesová strategie. Opět, pokud to neexistuje, tak téma firemních hodnot si myslím, že je klidně na celou samostatnou přednášku, třeba někdy do budoucna. A vůbec to, jako jak se tvoří, jak s nimi pracovat, jak to potom implementovat, jak to komunikovat, je to hodně velká věc. A tohle to teda byste měli buď být schopni zvládnout sami, nebo třeba za pomoci nějaké třeba externí agentury, která se tomu věnuje, jako jsou třeba Brand Bakers v Česku. A být schopni to prostě jakoby vyladit a mít definované firemní hodnoty a nějakou biznesovou strategii. A samozřejmě to doplnit nějakýma informacemi o podmínkách, odměnách a tady těma, řekněme, hardovejma věcma. Jakmile tohle to vlastně všechno máte zmáklý a hotový, tak ale máte jenom pohled, řekněme, managementu, majitele a nějaké jako úzké skupiny lidí. Ale ta pravda může být úplně jiná. Tím pádem vy byste měli jít za zaměstnanci a začít s nimi dělat rozhovory nebo minimálně nějaký dotazníkový šetření a ptát se jich na ty stejné věci, proč vlastně u nás pracují, proč si myslí, že ta firma existuje, kde vidí nějakou přidanou hodnotu, jak vnímají kulturu a tak dál a tak dál. No a když se dozvíte, že je to dost podobné, jak si myslíte vy, tak je to ta lepší varianta. A samozřejmě se může stát, že zjistíte, že ten váš pohled a pohled těch zaměstnanců je dost rozdílný. A v ten moment potom musíte začít přemýšlet nad tím, co s tím. A jestli teda náhodou ti zaměstnanci v něčem nemají pravdu, jestli není potřeba se jim trošku třeba přiblížit, nebo fakt najít nějaký společný bod. A do toho potom, že vstupuje pohled kandidátů v obdobném stylu, jinak jak vlastně kandidáty vyspovídat. Můžete udělat nějaký post na Facebooku, na vaší kariérní stránce, na linkáči, kde je vlastně poprosíte o to, jestli třeba můžete s nima spojit a udělat nějaké rozhovory, abyste zjistili, jak vás vnímají jako firmu a obecně, co je pro ně důležité v rámci nějakého rozhodování o práci a tak dál. Ideálně samozřejmě, když máte lidi z nějakého konkurenčního prostředí té firmy, abyste měli nějaký, jako řekněme, relevantní data, ale i fajn je vybrat třeba kandidáty, kteří jsou třeba z jiného prostředí, ale mají ty kompetence, které vy potřebujete pro nábor a pro ty vaše zaměstnance. Takže takhle můžete ty kandidáty vyspovídat, nebo samozřejmě, když jste velká firma, můžete opět využít nějakou agenturu, která vám je vyspovídá. Jinak u těch zaměstnanců, to jsem neřekl, samozřejmě nemusíte zpovídat všechny. Je to o nějakým vzorku a vybrání nějakého fakt relevantního vzorku lidí. A potom ještě byste měli zmapovat konkurenci, kdy se můžete vlastně podívat na jejich kariérní stránky, zjistit, co vlastně oni nabízejí a porovnat to s tím, co nabízíte vy. A když teď tohle všechno dáte dohromady a budete se o tom bavit s kolegy v rámci HR, s managementem, s majitelem, tak prostě a jednoduše postupnými kroky byste měli být schopni si vydefinovat to, kde je fakt nějaký ten průsečík, ten průnik tady těch všech pohledů a vytvořit nějakou vlastní EVP, kterou budete mít a s kterou půjdete potom do té akce, když to takhle řeknu. Jinak k nějakým zásadám ještě, co by každá ta dobrá EVP měla vlastně mít nebo ctít, určitě by měla být autentická, to je hrozně důležitý. Neslibujte nic, co nemáte, protože je to zbytečný a velmi rychle se to potom ukáže. Když to opět stáhnu směrem ven k těm případným kandidátům, tak nemá smysl prostě hrát si na něco, co nejste, protože oni, i kdyby teda prošli tím výběrkem, tak prostě velmi brzy zjistí, že to tak není a že to, co jste slibovali, je vlastně vymyšlený, že to je úplně jinak a vy potom budete vlastně muset znovu toho člověka hledat. A dnešní nábor je extrémně drahá věc, ne ani z důvodu toho, jako řekněme, nákladů na nějaký inzertní servery a podobně, ale především časově. Třeba zaučování toho člověka v rámci jakoby, adaptace, v rámci nějaké zkušební doby je drahé v tom, že on vlastně
většinou jako nevytváří zatím nějakou jako extra přidanou hodnotu a vy vlastně do něho pouze investujete. A to jsou jako hodiny a často hodiny manažerů, kteří mají jakoby drahou tu hodinovku. Tím pádem to se jako velmi, velmi prodraží, pokud vybíráte špatný lidi a pokud vy vlastně ještě v tom úvodu nabízíte nesprávný nebo jako zavádějící informace, tak si nabíháte na ty vidle jako sami. Tím pádem říkejte to, co skutečně máte možnost nabídnout. Přiznané chyby. Hodně důležitá věc a já to doporučuji všem, když by vlastně EVP jako tvořili a potom pracovali s tím employer brandem, tak přiznejte to, že nejste prostě ve všem nejlepší a že máte i nějaký stinný stránky. Tady třeba já bych vypíchl, nebo aspoň tak, jak to vnímá, nebo jsem se o tom bavil třeba s některými kolegy, jsou třeba firmy vlastně v rámci velké čtverky, známí, řekl bych, nebo jsou známí na tom trhu tím, že u nich to není úplná pohodička, že když vlastně k ním jdete, tak začátku je to poměrně náročný, je tam hodně přesčasů, je to dřina, ale hodně se z toho můžete naučit, dobře vás zaplatí a když vydržíte, tak potom jste vlastně schopni poměrně rychle poskočit na nějaký jakoby zajímavější pozice a dál v tom jakoby pokračovat. Což si myslím, že je úplně super, protože ta firma je v tom znovu autentická a říká, jak to je a vy vlastně víte, co můžete očekávat a tyhle firmy přitahují tyhle typy takových, řekněme, jako prostě hodně ambiciozních, motivovaných lidí a je to úplně v pořádku a nemá smysl prostě dělat, že ta firma je taková ta, řekněme, pečující startup, protože prostě není a nemá smysl říkat cokoliv jiného. Buďte maximálně konkrétní, vy prostě se vyhněte obecnostem a takým těm nic neříkajícím frázím a takým tomu, já jsem to napsal HR bullshitu, protože jeho plný LinkedIn, je toho všude hrozně moc a když budete jiní, tak se prostě i v tomhle odlišíte. Tím pádem ani potom, když jako vezmu tu konečnou věc, když budete tvořit inzeráty, žádný prostě já nevím, výzvy a odpovídající ohodnocení a komunikativní angličtinu, prostě napište, když už teda, tak napište angličtinu na úrovni B2, ale ještě líp napište prostě, co ten člověk na té pozici bude s tou angličtinou dělat. Že vy od něj očekáváte, že bude chodit s dodavateli na schůzky, prezentovat a jezdit prostě na nějaký zahraniční meetingy. Ten člověk si moc dobře představí, co to znamená a zváží, jestli se vlastně má přihlásit nebo ne, na to vůbec má. Zatímco komunikativní angličtina, ano, i člověk, já nevím, z B1 má si komunikativní angličtinu. Tím pádem tohle to všechno zkuste být co nejkonkrétnější. No a souhlas s tím biznisovým brandem, o tom už jsem mluvil, v ideálním případě vlastně ta značka je jedna jako jednotná. Ideální příklad, když jsem to tvořil a přemýšlel jsem nad tím, tak třeba Airbank si myslím, že je super. To vlastně, jak ta firma komunikuje jako biznisově směrem ven, tak stejným stylem vlastně komunikuje směrem jako zaměstnavatel, což je ten ideální případ. A znovu dám jako příklad, kdybyste třeba byl nějaký, jako, řekněme, trošku korporát, nebo nějaká třeba, já nevím, banka takového toho klasičtějšího, konzervativnějšího střihu pro, řekněme, třeba starší jakoby, skupinu obyvatel, tak by asi moc nefungovalo, kdybyste jak měli employer brand a EVP ve smyslu nějakého takového toho jako rozjuchaného, uvolněného free startupu, kde je jako hodně srandy a málo procesů a trochu punk, to prostě by nefungovalo. Tím pádem musíte v tomhle být aspoň nějakým způsobem sjednocení. No a časté chyby, hodně to bude teď souviset s tím, co už jsem říkal. Myslím, že přílišná globalizace, pokud se bavíme o fakt jako nadnárodních firmách, může způsobovat problémy. Pokud třeba máte firmu, která, nevím, prostě matka má EVP někde v Londýně vymyšlený, kde se hodně řeší třeba inkluze, diverzita, což jsou třeba super samozřejmě témata a já to maximálně podporuju, ale pokud ona potřeba postaví nějaký, řekněme, logistický centrum tady někde v Česku, třeba někde mimo velká města, tak toto jsou asi témata, které třeba ty lidi, ty kandidáty případný, až tolik nezajímají. A tady se dostávám k tomu bodu, co je vlastně úplně dole. Velké ideály na úkol praktičnosti. Pro toho operátora může být mnohem důležitější. On prostě bude fasovat třeba 3 páry montérek, než to, že mu budete komunikovat možnosti kariérního růstu a tak dál a tak dál. Tím pádem buďte vždycky
Prostě musíte vědět, kde je to vaše publikum a co je pro ně asi důležitý. To je znovu o tom, že si prostě zeptáte těch kandidátů a zjistíte vlastně i, jak funguje ta konkurence. No a obecnost, to jsme se vlastně bavili. Obecné sdělení prostě nic nikomu neřekne. Potom jsem tady ještě vypíchl snahu vytvořit univerzální nabídku pro všechny. Těch argumentů, které vlastně budou platný úplně pro všechny, bez rozdílu, bude vždycky jen pár, pokud se zase bavíme jakoby globálně, ale vlastně možná i nemusíme být globálně. Dám třeba příklad, když já jsem byl v tom Notínu, je to vlastně firma, která má pozice, já nevím, má ajťáky, má markeťáky, má call centrum a má prostě velkou logistiku. A znovu dám třeba příklad s tou logistikou, pro ně nějaké ty věci nejsou úplně relevantní. Tím pádem je úplně v pořádku to jakoby rozpadnout a použít nějaké věci, které jsou opravdu univerzální pro všechny, a potom udělat nějaký specifikum čistě pro ten sklad nebo pro tu logistiku a třeba udělat i pro ně speciální profil potom, který se bude jakoby komunikovat. Záleží, ale jako rozhodně to neglobalizovat, jak jsem říkal i před chvilkou, v nějakým obrovským měřítku, protože potom to prostě nefunguje. Chybějící detaily a příběhy v pozadí je potřeba to vysvětlit, aby tomu sdílení vlastně rozuměl každý. A tady znovu se vyhněme takovým tím jako obecným věcem, jako já nevím, napište otevřenost a dál to nerozvedete, tak prostě napište, co u vás ta otevřenost znamená. Že to znamená, že všichni ví třeba mzdy všech ostatních, což je jako nějaký extrémní případ, anebo je to otevřenost o tom, že prostě jste schopni si dávat maximálně otevřenou zpětnou vazbu a i směrem nahoru k manažerovi a on to prostě už stojí a je to v té firmě jakoby normální, to součást nějaké kultury. Prostě to vždycky rozepište, ať je to jasný, ať to není taková ta obecná fráze. No a realita versus ambice, taky si myslím, že už o tom trošku mluvil. Pokud vy vlastně zjistíte, že třeba pro kandidáty je, tady jsem dal příklad, vzdělávání hodně důležitý, ale vy ho příliš neřešíte, tak to tam s tím úplně nemůžete operovat a bylo by potřeba teda vymyslet nějakou strategii, nějaký plán, co s tím vzděláváním uděláte, abyste dosáhli toho, co vlastně vy propagujete a tu nějakou mezeru vlastně zmenšili, minimálně zmenšili, nebo úplně odstranili a fakt jste jakoby dostali tomu, co říkáte. No a pokud to máte takhle hotový, všechno a máte to jasně vydefinovaný, tak co s tím pak dále? Tak v prvé řadě směrem dovnitř připravit nějaký způsob, jak to EVP budete komunikovat. Tady můžete využít, záleží, co ta firma nabízí, nějaký celofirmní meetingy, pokud máte, nějaký newslettery, nebo i třeba na Slacku, prostě máte ty nejobecnější vlákna, kde jsou všichni, tak tam to můžete nějakým způsobem odkomunikovat a potom samozřejmě s tím ideálně dále pracovat a zkoušet se na to těch lidí ptát, třeba pokud děláte nějaký průzkumy spokojenosti, jak oni to vnímají, jestli je to OK a tak dále, a tak dále. No a potom směrem dovnitř je spousta možností, co dělat. Směrem ven, já jsem vlastně vypsal tady takový nějaký základní věci, kde ten employer brand je jako nejviditelnější. A vy vlastně byste si teoreticky mohli říct, hele, máme tady eventy, my na nich nějak fungujeme, teď jsme si vydefinovali EVP, víme, jaký jsme, nebo jaký chceme být a co proto musíme dělat. A teď si můžete říct vlastně, jak ty eventy případně pozměníme, aby to odpovídalo. Tím pádem je znovu rozdíl určitě, když jste třeba na nějakým veletrhu, že jste u stánku nějakého velkého korporátu nebo právě nějakého startupu, ti lidi se jinak chovají, jinak komunikují, mají jinakší materiály, je to prostě dost často rozdíl. Sociální sítě znovu. Měly by být samozřejmě sladěný, to je taky důležitá věc, aby třeba CEO nepsal v angličtině a tak trochu jako oficiálně a HR potom nepostovalo prostě videa ale jak z TikToku, kde jako jsme všichni jako kamarádi a hrozně vysmátí. On to potom nefunguje, protože ten kandidát vlastně neví, jaká ta firma je to trochu zmatený, on vlastně neví, co má očekávat nebo kam se hlásí. A navíc, to je taky důležitá věc, vy nemůžete nikdy cílit na všechny. Vy byste měli cílit na ty lidi, kteří vlastně vy chcete a ty přitahovat. Tím pádem nebuďte úplně jako super široce rozkročení, pokud to tam trošku jde. V rekrutmentu tak je to o nějaké komunikaci, o tom, jak vlastně mluvíte s těma kandidátama, ale třeba o tom, jestli máte nějaký dress code potom na tom pohovoru a tak dál. Kariérní stránky, tam samozřejmě tu EVP ideálně rozepíšete, představíte
a znovu to potom odpovídá tomu, jací jste a mělo by se tam to maximálně propsat, aby když ten člověk přijde, ten kandidát nebo kdokoliv na ty kariérní stránky, tak hned prostě viděl, jestli jako je na tom správném místě, co on hledá. A myslím, že pokud máte nějakou zkušenost z tohle směru, tak to všichni asi trošku znáte a víte, že ta značka na vás jako dýchne hned, pokud je to dobře udělaný. Inzertní portály, obdobný, stejný vlastně jako inzeráty, prostě musí být jasný z toho jazyka, z toho, jak je to napsaný, co to asi je, jestli to je nějaký takovej old school, třeba old school výrobní firma, ano fakt jako startup, kde jsou mladí lidi a extrémní energie a drive, blog, to je nějaké doplnění a přednášky na vysoké škole, na střední škole, konference, workshopy, případně pokud děláte třeba nějaké akademie vzdělávací interně, tam všade by to mělo být propsaný a mělo by to z toho být poznat, kdo jste. A interně, o tom už jsem mluvil, do interních dokumentů, i onboarding a offboarding k tomu můžete vlastně přizpůsobit, protože rozdíl, jestli třeba founder nebo CEO jde třeba s váma na ten úvodní oběd, jste malá firma a je tam trošku jiná kultura, než prostě, když jste v nějaké obrovské firmě, kde ty lidi třeba z managementu vlastně vůbec neznáte i vůbec nepotkáváte. To všechno je rozdíl. Vzdělávání, eventy a ten jako dennodenní život jako celek, to je, si myslím, poměrně jasný, asi nemá smysl se u toho nějak extra zdržovat. Můžeme i ten úspěch měřit teoreticky. Já jsem to sem dal, abych to jako zmínil. Každopádně nejsem si úplně jistý, že je to až tak snadný. Pokud bychom měřili, nebo se ptali na EVP v rámci nějakých dotazníků spokojenosti, to by asi šlo, ale třeba já jsem se dočetl s tím, že je možné to jako měřit i přes úspěšnost náboru nebo míru retence zaměstnanců. Ano, určitě to nějaký efekt má, ale bál bych se teda, hodně bych se bál, nebo bych to spíš jako nedělal, říct, že úspěšnost náboru je ve velké míře ovlivněná pouze tím, jaký vlastně máme employer brand, tam je spousta faktorů a myslím si, že to nelze takhle jakoby propojit. Takže s tím bych byl opatrný, ale určitě jsou nějaký způsoby, jak to měřit a ideálně dneska měřit maximum věcí, protože kdo neměří, tak vlastně neřídí ty věci. No a jinak EVP je vlastně proces. Kontinuálně by se na to mělo pracovat a vylepšovat to a případně měnit v čase. Dám příklad s tím startupem, když prostě ta firma je malá a začíná také nějaká a ten startup, pokud se mu daří a firma roste, tak on nechtě musí trošičku skorporátnit, musí trošičku mít víc procesů a fungovat jinak a tím pádem se asi i mění to, jak to v té firmě funguje a jaký je to EVP, tím pádem čas od času se na to vždycky mrknout a říct si, hele, jsme pořád stejní, nezměnilo se nic a samozřejmě pokud si uděláte změny, dobře to komunikovat, aby všichni v té firmě věděli, co je to oficiální jako nějaký stanovisko. Protože každý v té firmě, ať už je to vydefinovaný nebo ne, nebo ať už jsou vydefinované hodnoty nebo nejsou, tak on to nějak vnímá, to prostředí. Ale on to může vnímat nějak, druhý kolega to vnímá nějak a proto je dobrý to prostě sepsat a mít to jasně definovaný, aby to bylo jasný a všichni vlastně věděli, na čem jsou a co i můžou očekávat jako ti zaměstnanci, stejně jako ti kandidáti. No a já jsem tady na ukázku udělal, jak jsme to teď jakoby dělali před nějakým časem v Proficiu. My nemáme nějaký jedno zhrnutí, tady já jsem vykopíroval z našich vlastně kariérních stránek na tady ten slide nějakých 6 bodů, 6 pilířů, kdy se snažíme jakoby představit a definovat, jak to u nás funguje. Na rovinu říkáme, že to u nás není pohodička, u nás je poměrně jakoby tlak na výkon, hodně věcí se měří, navíc, to jsem vlastně neřekl, Proficio je jedna z největších marketingových agentur v rámci Česka a teď jsme v zahraničí expandujeme. No a protože agentura funguje tak, že máte interní a klientský čas, samozřejmě klientský čas je to, co fakturujete klientům, co je zaplacený, a interní čas je to, co vám vlastně nikdo nezaplatí. Vy si z toho berete jakoby tu klientskou marži, abyste ho mohl zaplatit. A proto se hodně věcí měří, je to tlak na výkon, není to úplně snadný, není to pro každýho, ale kdo má energii a chce jakoby se učit a růst a rozvíjet, tak je to podle mě ideální prostředí a nějaký inkubátor pro další růst, protože u nás to není o tom, že ten postup kariérní tak jako vysedíte a můžete ho čekat za třeba 2-3 roky, ale kdo prostě maká, tak vás předběhne, protože prostě vidíme ten drive a s tím člověkem pracujeme.
Myslíme si, že taky umíme ty lidi dobře zaplatit a říkáme to na rovinu. Pokud prostě jste u nás a má to nějaký parametr ten váš výkon, tak si myslíme, že jsme schopni lidi dobře zaplatit a určitě jsme v rámci třeba marketingových agentur nebo v rámci naší konkurence v tomhle jako dobře postavení na tom trhu. Jsme hodně jinde v rámci oboru. Tím myslíme to, že už jsme firma, která je fakt jako rozrostlá a která funguje dlouho a věříme, že jsme špička v tom, co děláme. A tím pádem máme ty jako nejlepší a nejmodernější technologie. Takže když dojde k nám, tak ví, že se s tím tady u nás potká a že třeba v nějaké menší firmě, která začíná, nebo v nějaké malé agentuře, by se třeba těm nejlepším nástrojům nedostal. Takže znovu, pokud někdo chce si to ošzkoušet a růst, tak pojďte k nám. Svoboda a odpovědnost, věc, kterou hodně akcentujeme právě v rámci náboru a pro lidi je to hodně důležitý. My vlastně máme obrovskou svobodu v tom, kdy budete dělat, odkud budete dělat. Teď se vlastně kolega vrátil z půlročních cest, kdy ale stále pracoval. A pokud se s tím tým lídrem domluví, že to prostě funguje a šlape a on odevzdává to, co má v těch správných termínech, kdy má, tak je to v pohodě a my jsme s tím OK, ale musí teda za tou svobodou být to nějaká odpovědnost a spoleh samozřejmě na toho člověka. Tím pádem tohle je, si myslím, jako naše velká přidaná hodnota, protože ne všude to je, stále v některých firmách drží nějaký stálý pracovní doby, stále v některých firmách i po covidu není home office až taková samozřejmost a tak dále a tak dále. 5. Work-life balance. My vlastně, tady by to možná mohlo vypadat, že si trošku odporujeme s tou 1. Ano, je to u nás těžký, je tlak na výkon a zároveň věříme, že lidi, kteří u nás jsou a my k tomu jako nabádáme, tak jsou prostě dospělí a řeknou si, že už to je moc a my to potom začneme řešit. Tím pádem, když ta nálož už je jako na hraně nebo za hranou, tak to pojďme řešit. Můžeme snížit ten úvazek, můžeme nějaké věci přeskládat v rámci toho týmu a rozhodně nechceme prostě ty lidi tady jako vymačkat do mrtva a i přesto, že to u nás fakt není pohodička, tak většina lidí s náma je jako dlouhou dobu a fluktuace třeba u nás není úplně téma. Takže to je něco, čeho si vážíme. A i třeba v rámci work-life balance podporujeme jakoby head-upy a různé jakoby psychologické poradny a možnosti tady těch věcí, takže, nebo jógy, a na to hodně jakoby dbáme. A potom business and casual, definujeme se tak, že jsme poměrně uvolněná firma, vlastně kdybyste tady k nám přišli, tak uvidíte lidi prostě v tričku, v mikině a to je jako trochu punk, ale v momentě, kdy komunikujeme s klienty, kde je nějaký meeting s klienty, tak víme, jak se chovat, samozřejmě jsme profesionálové, i víme třeba, jak se oblíct, pokud jdeme právě třeba s někým jednat, kdo je třeba trochu, jako řekněme, korporátnějšího stylu a umíme jako tohle to přizpůsobit a nejsme prostě taky fakt jako pankáči se vším všudy, ale umíme vždycky naznat ten kontext a jaká je situace. Takže takhle na ukázku, jak by to třeba případně mohlo vypadat. A pak teda v neúplně ideální kvalitě, chtěl jsem to mít velký, třeba jsem našel vlastně příklad McDonaldu, kdy on to má takhle jako hezky zpracovaný jako barevně na těch kariérních stránkách. Vy teď vlastně napravo vidíte, že tam má tu flexibilitu, zkušenosti, kariéru, rozmanitost, partu, jako nějaký ty základní pilíře a potom každý vlastně vysvětluje v nějakým detailu. Jak si myslím, že McDonald's je výborný příklad toho, jak oni akcentují, i si myslím, hodně třeba v nějakých kampaních, jako brandových nebo náborových, tu kariéru, kdy ten jejich jako hlavní takový, ne claim, ale ta myšlenka je ta, že ano, my víme, že McDonald's je pro spoustu lidí prostě nějaká startovací pozice, že asi většina z vás tady s náma nebude dlouho, ale je to super místo, pokud se chcete naučit hodně věcí v krátký čas, pokud třeba chcete časem podnikat, tak se naučíte trochu, jak funguje ten biznis a my jsme v pohodě s tím, že potom půjdete dál, ale pojďte k nám to nastartovat. A to je podle mě znovu super, že oni to takhle autenticky a jasně komunikují a za mě to prostě dává smysl. No a to je za mě v rychlosti vše. Takže takhle nějak k EVP. A teď já si vás tady znovu musím rozkliknout a školy nevím jak, protože ty zoomy nemám až tak namakaný už. A případně se ptejte. Pokud máte nějaké otázky, budu rád. Kolegyně, kolegové, využijte příležitosti. Myslím, že to bylo velice zajímavé téma. Honzo, teda musím říct, že na základě toho, co jste zpracoval těch 6 pilířů, nebo co jste nám tady představil těch 6 pilířů Proficia,
hned bychom k vám šli všichni pracovat, nebo aspoň si to myslím, že pro mladého člověka všechno to, co jste tam popisoval, tak je opravdu tak dobře jako formulované, že bychom opravdu šli všichni tam pracovat. Super, tak to mám radost, samozřejmě děkuji za feedback, rád to slyším a určitě, kdyby třeba nechtěl někdo, nebo vlastně i náš tým třeba časem bude nabírat, když aktuálně jsme plně obsazení, tak ať už do HR nebo do různých marketingových oborů, klidně vás tady rádi přivítáme na nějakým výběrku, nebo děláme i různé akce, takže se můžete podívat, jako, jak to u nás funguje a potkat se třeba s kolegy. Tak jo, díky za tady ten feedback. Tak otázky, přátelé. Možná se zeptám, nevím, jestli na to není jakoby brzo, jenom to zkusím takhle jakoby, abych trochu věděl. Má už třeba někdo z vás jako představu, protože to HR je poměrně široký, má spoustu možností, co se dá dělat. Je ten recruitment, který je hodně spojený právě tady s tou jako brandovou, marketingovou záležitostí. A pak jsou prostě možnosti být personalista nebo personalistka, dělat learning and development, nějaký rozvoj lidí, dělat taky to jako data HR systémy, dělat ty business partnery, je toho spousta. Třeba cítíte někdo, že tady ten brand a ten marketing je něco, co by vás vlastně bavilo nejvíc? Nebo jak to možná vnímáte? Nebo možná je na to brzo, jenom tak zkouším, třeba jestli už někdo jako cítí, že tady ten směr ho táhne nejvíc. No, jestli se můžu zeptat, Ano. tak mě právě třeba tady konkrétně k tomu zajímalo, třeba jak je to, když právě v téhle oblasti jako začínáte, jestli je vhodné mít třeba právě předchozí zkušenosti z jiné oblasti HR, nebo se prostě dá fakt jakože po škole rovnou zajít do tohoto oboru. Co si o tom myslíte? Já si myslím, bo takhle, já bych obecně doporučil začít s nějakou praxí konkrétní, klidně už jakoby na škole, protože si myslím, že potom překonáte, nebo takhle, jednak to, co se naučíte ve škole, nebo učíte ve škole, trochu líp propojíte s tou jakoby konkrétní praxí a líp se vám to vlastně propojí a řeknete si, ale tohle vlastně, co si učíme, je třeba pro mě trošku abstraktní a pak se vám to jako trochu zkonkretizuje v té práci, takže doporučuji už něco zkoušet klidně jako u školy. Navíc potom překonáte ten jakoby tu dobu, kdy fakt máte takovou tu juniorní práci a začínáte a vy vlastně vystudujete a už budete třeba dělat zajímavější projekty. A jinak si myslím, že v rámci HR asi kromě toho learning and development, protože si myslím, že jako nejodbornější část, tam je asi potřeba, nebo často to jsou lidi, kteří mají právě jakoby vystudovanou hodně třeba psychologii, jako z praxe, a tam je potřeba mít nějaký ten jako fakt odborný background, tak tam to není až tak snadný, a samozřejmě dá se, ale třeba v rámci jakoby recruitmentu nebo tady toho brandu, to jsou prostě věci, které se jakoby učí, řekl bych, tou praxí a zachodu. Samozřejmě ideálně, když máte nějakého dobrého člověka k sobě, který má na vás čas a trpělivost, a nebo jste i ve firmě, která má ten adaptační proces dobře zpracovaný. Ale tohle všechno se prostě dá učit zachodu a tady bych se určitě jako nebál dívat. A myslím si, že i z praxe no minimálně v rekrutmentu, tam se jako juniorní kandidáti hledají neustále, ale i v rámci toho brandu je stále poptávka u hodně firem, jako s nějakou minimálně třeba výpomocí v rámci těch třeba správy sociálních sítí nebo těch profilů, a potom třeba časem vás pustí k těm, jako řekněme, projektům jako nadstavbovým, jako je třeba tvorba toho EVPčka a těm jako strategičtějším věcem, nebo na tom budete aspoň spolupracovat. Jako možností je spousta, stačí jen jako hledat a taky důležitá věc, v tom HR prostě, jak už jsem tam zmiňoval, já to vnímám tak, že hrozně moc věcí jako prostě je volně dostupných, ať už prostě na internetu, na YouTube, a prostě pokud máte chuť a zajímá vás to, tak vy se vlastně jako můžete naučit hrozně moc věcí takhle prostě jako z toho internetu nebo i z knížek, nebo jsou různý podcasty dneska výborný blogy, jako špiček třeba v českém HR, jako je třeba Matěj Matolín, nebo třeba Jirka Nečas je špička na brand z product boardu. A stačí vlastně sledovat ty lidi a vy se takhle do toho jako velmi rychle dostanete. Takže jako možností je spousta. A já věřím, že jste ve firmě, která uvidí, že, že tím žijete a máte chuť, tak vás jako rychle posune k něčemu zajímavějšímu. Takže záleží na situaci, ale určitě bych do toho šel, pokud cítíte, že to je to, co vás baví.
Tak jo, dejte se dál. Dobře, děkuji. OK. Honzo, tak Ano, určitě. můžu se jenom zeptat, já se omlouvám, já jsem chvilečku musela tady něco vyřídit, tak jsem možná chvilečku neposlouchala a jenom mě to uniklo, ale když vy jste tam na začátku vlastně říkal, že je potřeba si ověřit ty informace, když tvoříte to EVP, u toho managementu, potom jít k těm zaměstnancům, ke kandidátům a sledovat tu konkurenci. Mě by zajímalo, jak potom řešíte, když třeba nastanou rozpory mezi tím, co vlastně sleduje to vedení nebo ten management a třeba ti zaměstnanci, co cítí ti zaměstnanci nebo ti kandidáti. Tak jak se s tím potom vlastně pracuje, když ty rozpory jsou třeba i v něčem jakoby relativně velké? Mm-hmm. Záleží samozřejmě, jak velký jsou rozpory nebo na té konkrétní situaci, ale jak obecně ten management by měl jako si myslím slyšet na ty zaměstnance, protože jsou to srdce té firmy, že jo. A neměl by to prostě ignorovat, jinak si myslím, že potom časem bude velká fluktuace, oni budou odcházet a zároveň asi nikomu moc jako nenaberete toho, kdo by tam chtěl sama být dlouho, protože to prostě není funkční model. Takže vy to jako určitě musíte respektovat. A nebo to teda můžete dát jakoby opravdu na sílu a říct, hele, my na to kašlem, my to chceme takhle, jak jsme si to vymysleli jako my zakladatelé a být OK s tím, že spousta lidí odejde a že naberete noví, kteří teda budou připraveni na to, že jste takový, jak jste a ne, jak to vypadalo třeba před nějakým časem. Jako těch možností je spousta a já bych doporučoval samozřejmě najít nějakou shodu, nějaký ideální jako průsečík nebo nějaký společný bod, na kterým se jako shodnete a jako od každého něco. To je vlastně to jako nejsložitější, že ty informace nějak pozbíráte, ale potom to prostě vyladit, tak aby to prostě dávalo smysl. A to je stejný, jak s těma firemníma hodnotama, které jsou jako součástí té EVP. Prostě pokud vy si něco vymyslíte na managementu a pak to prostě odprezentujete a uděláte taky ty ještě jako, jak se dělávali, to snad už to nikdo nedělá, takový jako motivační, ale motivační plakáty s těma hodnotama, což jako vylepíte ve firmě a tím to je za vás vyřešený, hodnoty byly daný a dále s tím nepracujete, no tak prostě to moc jako fungovat nebude. Navíc ještě problém, když firma vydefinuje nějaké hodnoty a prostě podle nich se nechová a nežije, tak to jsou prostě potom pokrytci ti lidi, že jo, a to prostě, to je vždycky špatně. Takže jako téma hodnoty samo o sobě je dost velký, dost těžký a náročný a to EVP je má vlastně v sobě, o to je to možná jakoby složitější a musí tam prostě všechno poskládat tak, aby to dávalo fakt smysl, bylo to autentický a fungovalo to. Ale pokud to nefunguje, tak to můžete změnit. Není to prostě nic, jak jsem říkal, není to nic jako rigidního. Není to o tom, že to jedno uděláte a dál s tím se jako nemůže hýbat. Jo, já to cítím totiž úplně stejně, že tohle je vlastně jakoby ta nejnáročnější fáze tvorby toho EVP nebo toho brandu. Určitě. Děkuju a to je jako moc. ideální udělat prostě jedno odpoledne fakt s tím managementem a o tomhle se jako bavit. Ono to stojí samozřejmě peníze, ale je potřeba to dělat jakoby pořádně a stát si taky zatím, jo, a taky potom i vlastně ti lidi v tom managementu by se podle toho měli chovat a jako dál to vlastně jako rolovat na ty své podřízený a nějaký jako očekávaný chování od nich vyžadovat podle toho, jaký jsme a tak dále, takže to je prostě všechno hodně propojený. Děkuju moc. Není zač. Tak kolegyně, kolegové, ptejte se. Vidíte, že Honza velmi rád odpoví na jakoukoliv otázku, týkající se samozřejmě HR. Jo, to je vlastně, děkuji za tady teď tu zmínku. EVP bylo dnešní téma, ale pokud vás zajímalo cokoliv jako z HR, nebo ono to v tom HR všechno souvisí se vším, tak klidně se ptejte i takhle. A jinak já samozřejmě nechci nějak jako na sílu z vás dostávat nějaké otázky. Pokud vám to třeba bylo nekomfortní, tak jak jsem říkal, klidně mi se mě přidejte na tom linkáči a ptejte se tam, je to úplně v pohodě. Já možná ještě využiju příležitosti, Honzo, a jenom zase poprosím, jestli byste nám poslal, nebo jestli byste mě potom poslal Určitě. tu prezentaci, abych ji mohla kolegyním a kolegům vyvěsit do ISu, tak budu moc ráda. Jasně, to je maličko, s tím počítám. Tak jo,
Asi žádný dotazy, je to v pohodě, nic se neděje. Dobře, tak jestli žádné otázky nejsou, tak jak Honza říkal, kdybyste si na něco vzpomněli, nebo vás něco zajímalo, nebo jste se dostali k něčemu, o čem byste se třeba s ním chtěli poradit, tak kontakty na něho určitě, myslím, že i v té prezentaci byl kontakt, ne? Já myslím, že ano, já jsem tam dával. Jo. Hrál jsem si s tím QRkem, přiznám, že poprvé, tak doufám, že je funkční, a kdyby ne, tak si mě prostě najděte starou cestou. Přesně tak. Tak jo, Honzo, tak my vám hrozně moc děkujeme. Bylo to zase velice zajímavé téma. Myslím si, že jakoby do budoucna velmi důležité pro řadu těch organizací nebo firem. Jsme moc rádi, že jste za námi přišel. Děkujeme, mějte se krásně, držíme palce, ať se vám daří při tvorbě EVP a všeho v rámci HR a zůstaneme v kontaktu. Určitě. Já moc krát děkuju. Budu rád, když dáte třeba vidět i příště, protože mě to baví, takže rád něco nachystám. Díky za tady tu možnost, ať se vám daří ve studiu, ať se vám daří v rámci vyučování a vzdělávání nových HRistů a my jsme v kontaktu, my si dáme vědět. Takže díky moc ještě jednou a přeju hezký zbytek dne.